Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Mr. Proper. No a je to možná, řekněme, poslední epizoda, protože nemám nic, kromě dokončení rakety. Tady nějakou Red Salmon, to nás asi tak nezajímá. Takže, chybí křeček, nevadí. Uděláme to následovně. Dneska bychom oběhli všechny ještě lidi, co jsou tady, pokud nám to nedá nějaký ten skill, úkol, podobně, protože vidíte, že když si dám inventář, ne, tady postavu, tak bych měl mít ještě třikrát nějaký bonus DLC, což si myslím, že ale nebude nic důležitého pro nás. Takže já bych nakoupil nějakou návnadu, zkusíme ten Red Salmon. Nevím, jestli musíme dokončit to bludiště, takže bychom si dali možná jedno bludiště a oběhneme, jak říkám, všechny tady ty různé postavičky v téhle hře. Pokud ne, tak já bych zkusil zdablovat save, že bych měl dva savey. No a v jeden bych si nechal prostě rozehrát i v téhle fázi před dokončením rakety a případně bychom příště opalili raketu. Tím pádem bychom dokončili tuhle sérii i s DLCčkem, takže já jdu pokrmit krávy, nebo pokrmit podojit. Dáme si něco, nepotřebuju. Pojďme zrovna pobrát tady k pomeranče, okurky, seno, nebo pšenicu. Tady kafe. Možná zasadím, pokud budu moc. Máme nějaký zrní, máme, krásně. Takhle. Co ten tam hlídá, Bobika? Ještě, Bobika, neser, nebo půjdeš na guláš. Tak. To by se měli, myslím si, že nikdo neřve hlady, takže to zatím... To nemůžu se toho ani zbavit. Tady mám nějaký látky, dekorace. No čert to vem. Toho se zbavíme už. O mi možná, že tady je... Řve, že tam něco našel, nevím co. Tady si dáme tohle. Jinak, co máme navíc? Nic. A tady máme teda tohle žrádlo. Na to bludiště bychom si vydali další den, dneska ne. A tohle se můžeme zbavit, sešený borůvek. Jak jste na tom vy? Kdyby se zbavil aspoň toho té slámy. Vy jste na tom v pohodě. Půjdeme oběhnout Joea a takový ty kraviny. Mně už totiž nenapadá, co tu dělat. Jo, maximálně říkám, koupíme nějakou návnadu. Ty brďo, vy tady toho máte, ale dobře, rozdělit. Půjdeme na farmu, tak něco jim tam dáme. Otevřít. Vlnu už asi ani řešit nebudu. Mám tady malou kozu a jedna koza mi umřela. To je nějaký divný. Tak dáme ještě krmení křečkom. No a vesměs máme tady, dobře, ještě vodu, ty kvítka, ať máme medík. Tak, to bychom měli tady tohle vyřešeno. A pojďme ke kravám dát teda tohle pšenici. Dobrý, takže já bych to viděl teďka. A já něco jsem objednával. Objednáme na kutu návnadu. Aha, asi jsem prodával. Kuře Henry, máš něco pro mě koupit? Návnada, dobře. Koupíme si zase návnad, lovec, ten nemá nic. Minutman nic, Doom James nový nic, Farmářville. Ten už pro mě ale taky asi žádnou knížku nemá. Ty má akorát teda ty srdíčka na to, aby jsme vytvořili farmu. Jenny, ty máš něco? Máš prd. Tady ten asi už taky knížku nemá. Čtyři na skladě. Plakát. Globus. Plakát. Tady taky nic nemá. Gourmet nic, supermarket nic, takže tady si myslím, že už nemáme co koupit. Máme 3 500, nevím co s penězma. Tak. Ty máš smůlu, ty nedostaneš. Já bych zajel napřed do dolů. Asi si tam zrovna vezmu naftu a... Pojďme dolů. A oni teďka nevím, kterým jsou. Myslím, že na úrovni 5, že jsou ti nebezesní, nevyspalí.
Takže napřed rovnou prohlídnu tohle. Vezmu si tohle, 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 dobře, to můžu prodat. A pojďme sem. Tak. Kontrolovat nebo tak? Myslím si, že... Zkoumat. Otevřit to nejde. No, já si myslím, že jsme v prdeli prostě. Taky nic a taky nic. Dobrá, no, tak tady jsme teda neuspěli, tím pádem tohle si hele škrtáme. Tady nám úkol nedá. Jediný, co napadá, říkám ten Red Salmon splnit na tu rybu, jestli dostaneme nějakou knížku, to jako kuřete Henryho. To je poslední věc, která mi tak napadla, ale to musíme napřed chytnout tu rybu. Už mě fakt nenapadá, co za Joeem vlastně, což se týká... Ty vole, tady toho bylo, to bylo dobré, to bylo dobré, takže jedeme rovnou nahoru, protože už nemáme co tady řešit. Takže to odneseme domů a půjdeme rybařit ještě, no. Možná třeba někteří víte, tušíte, co ještě se tady dá udělat, neudělat, protože tady jsou ještě dvě místa volné, takže já počítám ještě, že možná jedno DLCčko bude. Proto, ne, pojďme rovnou dolů. Pojďme rovnou dobít. Dobít prvně tenhle. A tady dáme olej. Super. Tohle máme na prodej. Tady si vezmeme jedno pokrm, jedno promazlíka našeho. To nešlo rozdělit v té lednice. A použít. Zapnout. A... použít. Tak dáme vyrábět a dáme mazlíček, dá pamlsek. Dáme pamlsek. Takže energii máme, mazlíček. Náš robotický pes a dáme otevřít. Ale nech toho, nech toho. No a nic ničeho než rybaři mi nenapadá, druhý den teda zkusit ten další level toho bludiště, což pak možná ještě dodělám za kamerou, že bych to došel až ke konci. A buď tam něco bude, nebo tam něco nebude, že jo, jako bohužel. A... tak jsou debil nebo ruskyt. Víte co. Ale tohle mi zrovna seber tu kládu, protože budeme potřebovat nějaký dřevo na furt do těch pecí. Dobrá. Použít. A já jsem chtěl na jezero samozřejmě, že jo. Ničko. Tohle návnadu sem. Rybářský průj je mírně poškozen, ale ještě by nám to mohlo být. Takže potřebujeme Red Salmon. To je poslední věc, co mi napadá, co se tu dá ještě udělat. Jinak na tohle věci máme, takže raketu není problém se strojit, tím pádem není problém odletět. Jak říkám ještě jednou, já si zdabluju savey, já bych měl jedničku a dvojku úplně stejný, zkusím to rozchodit a pokud by to fungovalo, tak příště bychom vlastně odpálili tu raketu, pokud nepřijdu ještě na nějaký úkol. Ale evidentně vidíte, že jiný úkol už asi nedostanu. Ještě jak se vrátíme zpátky, se podívám do kalendáře. Jestli v kalendáři mi nesvítí něco, že by mělo někde se něco dít, protože na to jsem se vůbec nepodíval, blbec. Jestli třeba někde nemáme dojít. Tohle prozkoumat nemůžu, takže tady je to pase, jo.
Smalrok, to prčic. Ten Red Salmon bude asi nějaká lepší ryba, podle mě. Jenomže, vidíte, nemám návnadu na to dobrou. Což bychom mohli najít v tom bludišti, takže druhý den se hned ráno vydáme do bludiště. Sami kraviny. Sami kraviny chytáme, tyjo. Škoda, že to nejde stackovat, i ty ryby, že jdou, nejdou tady ty blbosti, jako je kámen a tráva, tady ty voděci, že? White, minou, no, super. Nějaká plotica, podle mě. Červa by to chtělo. Tkanina, super. Taky nepotřebujeme. Uzapni světlo na helmě. A je velmi čisté, jezero, no? Když najdeš látku. My ho čistíme. Ne, že by bylo čistý, to víš, že jo. Bobane. Tak. Záběr. Silver. Bože. Rozbitý rybářský prut. To je taky dobrý. Třeba najdu nějaký ty dobrý návnady v tom bludišti. Minule jsme jich tam našli relativně dost. Kolik rožináš? A už jsme si že rožneš? Už. 8.08 bylo. Do evropského času samozřejmě. Že jo, dívaj se někde v cizině. Mimo, kde... Sakra, teď se mám uklik. Kde je jiný časový pásmo, tak to není pravda. Tak. Ty vole. No, máme poslední dvě návnady, těch se asi zbavíme rychle. A dokud nebudeme mít lepší návnadu Henry na prodej nebo nenajdem, tak to asi už zkoušet nebudeme, protože tady těch obyčejný ryb máme už tři tytě. To by byl plný akvárko. Tím pádem bychom se vrátili. Já bych to vzal na farmu, kdybych mu sklidil seno slámu. Narval bych to k kozám, k krávám, k slepicím. Jenom z důvodu, aby nemusel zítra vůbec řešit krmení. Tak. A poslední. No asi to se napůjdem vychrápat, to má cenu tady se tím trápit. Vypadá nějakou větší rybu, opravdě. Teda aspoň podle toho obrázku. Že by hra byla ke mně laskavá a dala mi poslední, co potřebujeme. Tak ne, jdeme go. Vynikajícně, takže to vedu jenom na farmu. Posklidím tam pšenicu, no a nic víc mi nápadá prostě. Aha, můžu. Sebrat. Ještě jednou tady pokecáme, ale myslím si, že tady nic nebude. Nic. Dobře. Ještě teda zkusíme, ale tam si myslím, že... důl... To jsem nechtěl. Chtěl jsem na skládku za Joem. Ale tam si myslím, že taky už jsme skončili. Nic, dobře. Dobře, takže jdeme domů. Nic ničím mi napadá. Počkej, i když já jsem, jo, na těch farmách já vždycky... Farmu ještě bych mohl pak teoreticky...
Já si rovnou hodím bouchačku do ruky, protože budu potřebovat být připraven, no a můžeme jít chrápat. Tady se zbavíme teda toho té slámy a jdem spát. Jdeme spát. Takže máme ráno, dáme si něco dobrého, tady nějakou polivku, tomu si dáme cheese dvakrát, máme tam nějaké stehínko. Tak a jdeme rovnou, nebudeme se zdržovat, na tebe prdíme. Ještě se chci podívat na jednu věc, říkám, mě už nic nenapadá, takže já si myslím, že pokud i po tom bludišti se nestane, tak to prozatím nějakoby ukončíme tu sérii, s tím, že kdyby bych, no, tak ne, tak je tam jenom mluvit. Kdyby vyšlo nějaký DLCčko, tak budeme pokračovat víceméně tam, kde jsme jakoby skončili. Ještě počkej. Pojďme ještě do lesa. Teď mi napadlo, ale asi ta už nám taky Jenny, že ne? Tak není nic. Ona je ve dvojce. Myslím si, že je ve dvojce. Trošičku nás to zbrzdí, ale to nevadí. Ještě to mi nakápadlo, to je poslední víceméně osoba, s kterou můžeme ještě jakoby mluvit. Jo, tady bylo bezpečí. A tady máme jdu. Stojí venku, tady jsem ji dlouho neviděl. A zdá se mi, že vedeš poněkud stresující životní styl. Aha, dobře, tak nic, takže tady taky nic. No, tím pádem už mi nenapadá vůbec nic. A jestli vás něco napadá, co bychom ještě mohli zkusit, klidně mi to napište. No a my jdeme na jezero. A my 9 hodin, to bychom měli bez problémů stihnout. Mělo by být otevřeno, taky že je. Měli bychom dneska teda otevřít čtverku, doufám. A já bych se pak tady zasoustředil někdy jenom, že bys to asi prošel, to bludiště. Až k 5, to bychom si pak spolu naposled prošli. A pokud by žádný úkol nenastal, tak prostě bychom šli pryč už. Ale my jsme tu, dá se jenom počervené. Sem požluté. Sem pozelené. Sem pozelené, sem zpátky a červená sem. No dobrá. To nebude nic těžkého. Jsme říkali, jsme tu. Takže můžeme to prdnout tady dolů, uděláme první, vrátíme se a pak půjdeme doleva. Já to zapomenu, takže stanek se budu muset podívat do mapy, jak jeli to. Tady máme ty lepší návnady. Sebrat. A nic, dobrý, ale jak se říkal, máme lepší návnadu, tady můžu rybařit. Aha, dobrý. Ty tady jsou takový velký ryby, počkej, pojďme to zkusit v rychlosti jenom, protože tady máme jednu návnadu, takže fishing rod a dáme tuhle lepší návnadu, pojď to zkusit. Ale tady jsme ještě nerybařili. Stock fish in here. Pam, pam, pam. Chtěl by to nějakou mega rybu. To je nějaký dravec. Soustředění. Emerald. Do prdele. Dobrý, nevadí. Jdeme. Jíčko, dáme si tam zpátky bouchajdu. A jdeme.
Já si myslím, že třeba tady budou úplně nějaký ryby. Ale evidentně ne. Pojď tady. Kam šel? Z té trouba, že? Jdeme, vůbec se tady nebudeme zdržovat. Tak teďka nevím. My jsme tu, když půjdu po zelené, jasně, první musíme jít po zelené. Což je dolů, pak se vrátím a jdeme doprava. Vše? Dobrý, tak to bylo rychlý. Tak aspoň jsme se najedli. A jdeme sem, dělej. Jsme u konce, takže level 1, easy peasy. Pojďme sem. Kam ty jdeš? Jsi mi přišel naproti, ty jsi kamoš. Ježišmarja, pojď. Otevřít, vzít a jdeme na další level. Předpokládám, že rovnou sem. Nikam nám to taky nevede. Počkej, my jsme přišli. Jediná cesta je k východu. Aha. Zajímavé. Pak jde zelená sem, červená sem, žlutá, červená. A pak to celý absolvovat zpátky. Mohl bych to teoreticky... Hele, je tady něco zajímavého? Nevíme nikdy, aspoň se to proběhnem. V rychlosti mě se jdou akorát ty zvířata, že mě na to zdržuje. Go. Bylo rychlý. Berem. Otevřít. Beru. Rychle. Žádný fakt sraní, mladá paní. Jsem trošku pozdělal, nevadí. Cít vše. Teďka někde jsou. Musím jít dolů a pak doprava. Dobrý. Doprava jsme říkali. OK, takže máme jedna červená a L-ko, jo. Ježíš Maria, aj zloďo. No dobře. Tady vidle, to si dáme rovnou sem, nás to zbytečně netíží. A v nábojích si dáme tenhle sem. No, dobrý, hele, tak to bylo... Počkej, to bylo to těžký. Jo, to bylo game hra. Gamer. To byl gamer klasický, no. To ani neberu, mohl bych si nabrat guanu nebo guaranu nebo jak se jmenuje. Ale nepotřebuji to. Super, takže pojďme. To bylo rychlý průlet, to prostě pár zvířat. Nasrat na ně, že jo. Takže. Mko, asi budeme mě moci jít na dole vrprava, když půjdu po žluté, dojdu k východu evidentně. Ne, po žluté se dostanu tady na červenou, takže pojďme po žluté prvně. Pojďme to tady vyčistit. Tohle sám sebrat. Z ničeho tu není.
Můžu jít pryč, studma? Se, proč nestřílíš? Dobrý. Easy peasy. Tak, dáme si něco dobrého na hlad. Dáme si každopádně energii a něco, co jsme zebrali, nějakou konzervu. Tohle můžeme sníst. Asi nahoru. Takže to máme splněno. Takže jsme tu, když půjdu po žluté, půjdu sem. To dodělám tohle, tohle a po žluté sem. Takže pojďme sem a sem. Takže po zelené doprava. A budeme mít dneska hotový další kus bludiště. Doufám, že už to bude brzo končit. Vole, počkat, tady tě chce zjednout nějak moc. My chceme jít napřed dolů. Tady vyliskat. Tak, co tady máme? Tady máme traktor. Super, můžu si mod jet? Nemůžu, evidentně. Ještě jdou. Dobře. Tak to bylo rychlý, to byla prostě taková výzvička. Jako tady, když máš bouchačku dvě, nějak s kombinací ještě s něčím, tak je to úplně easy peasy money. Počkej, ne, já jsem ti jel dolů a doprava, pojď sem. Ježimara, domů nám ať dvakrát, ať zrychlí a on leze, posadaté. Poles, tady bylo, aha, byla tu cesta. Byla tam cesta, nevšiml jsem si, moje chyba, omlouvám se vám, děkuji předem. Sebrat a pojďme, seber to. Aha, tak to bylo hodně málo. Myšlenka dobrá, jo? Vzdáleno špatná. Ej, ale tak tohle bylo úplně bravurní. Hej, tak to ale musí ho přece uznát. Já nemůžu víc s tím udělat, to jde přesně. Teď už to spadlo. Vyhrál si, no, výborně. Ne, sebrat. A sebrat nějaký brilliant tady, diamant. Nebo co to je, nějaká šmutka levná. Když můžeš popoběhnout. Cetka kasi čeberená. To nás trošičku zdrželo, nevadí. Máme 9 hodin, to stihneme bez problémů udělat další level. Hold, prostě mi už nenapadá, tohle je jediná věc, která nám může něco ukázat ještě. Tak, teďka jsme zde. Doprava je červená a po červené ke vchodu. Dobře, to nechceme. Doprava je červená. Tady ta. Takže pojďme na červenou. Po červené, turistické značce. Vzít. Dobrý. Vůbec nevím, co jsem měl dělat, ale vyhrál jsem. Návnada. To máme lepší bajty. Ano, dobře, to je vše. Tak. Vy jsme měli tohle, no a už jdeme rovnou asi k východu. Takže jo, teďka dáme tuhle cestu. Dělej.
ty vole, dvě cesty přes sebe, to vypadá hrozně. No a já si myslím, že dneska to ukončíme, protože ta třetí by byla zbytečně dlouhá. Počkej, tady jsem byl teďka. Já potřebuji jít. Ne, aha, to je stejná. A pak dolů, dobrá, dobrá. Zjít vše. A pojďme na to. Dobrý. Super. Tak, to nebylo. Sebrat. Sebrat. Tady těch sušených mám taky plnou už. Dobrý, a měla by tady být cesta dole, což je k východu, a měla by to být konec, předpokládám. A měli by se mít splněný level číslo 4. Tak čekám teďka trošku na val. No. Sebrat. Dobrý, seber tohle. Ježimaria, to mám tolik. Vzít vše, aspoň plasty. Kolik jsem přetížený? Dobře, já jsem totiž udělal blbost, že jo? Vy to víte. Tohle si dáme sem, tohle si dáme sem a hned máme o 4 kila méně. Co mám tady? K slámu, pomeranče, tohle bude vážit jako prase. Tohle si můžu sníst a tohle tím můžu sebrat. A tohle můžu sebrat? Ne, nevadí. Tak jo, použít. Takže máme čtverku hotovou a úroveň 5. OK. Takže já si myslím, že pro dnešek to ukončíme. Máme to dlouhý jako svině. Vy mi napište, co a jak, jinak bychom, já si dodělám to bludiště asi za kamerou, buď tam dostanu úkol nebo ne, a příště bychom případně jenom odpálili raketu. Počkej, já jdu prodat všechny tyhle cetky, co tady mám. Za 230 peněz, vyhážu jídlo, no a hned budu mět o kilo dole. Si někdo i přál. Tohle tam nedám. Tohle tam nedám. Takže krysí maso rovnou dáme psovi. Máš tam místo, máš dvě se rozdělit. OK, to ti dáme sem. To ti dám sem. A hadicu nemáme. Dobré, hele, pro dnešek to bude vše. Já vám díky za sledování. Snad se líbilo, napište, hodnoťte. A já se budu těšit tady. Asi nejspíš poslední epizody z místa. Dobré, ahoj.